Dobrý den. Vítejte při sledování prezentačního videa webhostingu Multihost.cz. Dovolte nám v následujících krocích představit nabízené služby a přesvědčit vás o unikátnosti použitého řešení. Naší vizí je poskytovat co nejvíce svobodné prostředí bez zbytečných technických limitací, vysokou bezpečnost, garanci dostupnosti a vyhrazených systémových prostředků, tedy procesorového výkonu, operační paměti a diskového prostoru. To, čím se tedy především odlišujeme, je unikátní kombinace softwarových technologií, které společně s prověřeným hardwarem vytváří stavební kámen pro projekty našich klientů. Nabízíme širokou podporu moderních webových technologií jako PHP, WSGI, Python, Perl, Django či Ruby on Rails. Přístup k vašim datům přes SSH, které se chová jako u virtuálního Linux serveru, SFTP, FTPS, WebFTP, dále pak POP3, IMAP a webmail přístup k vaší poště. Nechybí ani podpora MySQL databází, do kterých umožňujeme externí přístup přes TCP a HT Access konfigurace. Veškeré tyto technologie jsou u nás dostupné zdarma a pro všechny. Nyní bychom vás rádi seznámili se základními parametry našeho hostingu. Klienty neomezujeme počtem domén a subdomén, počtem FTP účtů, databází, kronů a e-mailových schránek či množstvím přenesených dat. A to ani u té nejlevnější nabízené konfigurace. Jediné, co omezujeme, jsou zmíněné hardwarové prostředky. Proto můžeme mimo jiné nabídnout nelimitované nastavení PHP, včetně vypnutých direktiv SafeMode a OpenBaseDir, díky kterému je možno na našem hostingu provozovat nejen běžné weby a redakční systémy, jako například WordPress nebo Joomla, ale i složitější webové aplikace. Samozřejmostí je komplexní správa webů, zahrnující přístup k podrobným statistikám, systémovým logům a zákaznické podpoře. Díky využití nejnovějších Linuxových technologií jsme schopni z našeho hardwaru získat to nejlepší a tím šetřit vaše finance. Každý účet nemusí běžet ve vlastním operačním systému, jako je tomu u virtuálních serverů neboli VPS. Tím ušetříte nemalé prostředky a za stejnou cenu získáte vyšší výkon. Nejznatelnější rozdíl je v operační paměti, kde stejného výkonu dosáhnete s řádově menší velikostí zakoupené RAM. Kromě toho je u nás povoleno mimo špičku využít i několikanásobně vyšší výkon procesoru, což se hodí například pro zpracování multimédií. Veškeré hardwarové prostředky je možno nastavit na megabyte přesně podle vašich aktuálních potřeb, takže platíte jen za to, co opravdu využijete. Výsledky zátěžových testů můžete nalézt v naší dokumentaci. Důraz na bezpečnost je jedna z našich hlavních priorit. Využíváme prostředí, ve kterém eventuálního hackera od cizích dat odděluje několik vrstev zabezpečení. Naši klienti jsou tak vždy chráněni i v případě bezpečnostní chyby v aktuálně používaném softwaru. Samozřejmostí je pravidelné zálohování všech dat i databází, kterého můžete mimo jiné využít v případě nechtěného smazání dat, a to až týden zpět. E-maily jsou chráněny antispamovou ochranou, antivirem a systémem SPF, které společně účinně filtrují spam, viry i další potenciální hrozby a nechybí ani podpora SSL a TLS zabezpečení. V komplexní webové administraci si klienti mohou sami nastavit konfigurace svých hostingů, sledovat statistiky výkonu i návštěvnosti, spravovat DNS záznamy hostovaných domén, vytvářet databáze, FTP účty, nastavovat cron záznamy a e-maily nebo spravovat SSL certifikáty. To vše automaticky bez zásahu technické podpory. Děkujeme za pozornost a pokud vás naše služby zaujaly, více informací naleznete na webu www.multihost.cz nebo v dokumentaci na docs.multihost.cz,
kde se nachází veškeré podrobnosti a technické specifikace k jednotlivým funkcím. Demoverze naší administrace je dostupná na admin.multihost.cz/demo.